Nový taktický bodák na útočnou pušku Bren má označení MK1. Tento bodák se vyvíjel po dobu 2 let. Dá se říct, že během tohoto období se zejména vyvíjela konstrukce čepele, záštity patice a ergonomie ručky. Snažili jsme se také do bodáku zaimplementovat věci, které navazují na předchozí zbraně. A z toho důvodu jsme provedli vojskové zkoušky s takovou zátěží, aby zbraň vydržela veškeré, dá se říct, zacházení, na které je uspůsobena. Ze zbraní bylo bodáno, sekáno, zkoušeli jsme penetrační schopnosti čepele a využívali jsme maximální zatížení zbraně při ohybu. To znamená, pokud dojde k útoku na bodáky a boják bude nucen použít tuto zbraň, aby ho tato zbraň při jeho bojové činnosti nesklamala. Taktický bodák je konstruován tak, aby jeho využití bylo co nejširší. To znamená, jak samostatný nůž, tak bodák při upevnění na zbraň. Jeho nasazení je jednoduché. Zasunutí se provádí tímto způsobem a v této chvíli je voják schopen s ním provádět bojovou činnost. Takže při nasazení na zbraň je s nožem nebo s bodákem možno manipulovat ve všech směrech. To znamená přímé body, diagonální seky, sestupné, vzestupné a při jeho sundání se dá nůž použít jako běžný bojový nůž. To znamená, lze s ním vést seky, řezy, body, údery, paticí. Záštita, která má vícero využití, jednak při nasazení na zbraň je schopna svádět zbraň nepřítele, ale v tomto případě při normálním použití chrání majitele zbraně, takže mu kreje jeho prsty i při obráceném úchopu. Dále je možnost záštitu využít při vytahování nářadí, které se zasouvá, jak už jsem zmínil, do zadní části patice. Manipulace je jednoduchá. A pouzdro umožňuje univerzální zachycení nářadí, stejně jako nože. Nůž je schopen i v této poloze v pochvě držet bez toho, aniž by vypadl. Pouzdro je koncipováno tak, aby umožňovalo co nejefektivnější připojení k výstroji vojáka, po případě k dalším součástkám, které má voják k dispozici.